Ahoj, máme tady první video, nebo ne video, no je to jako video, ale první povídání mých autobusů. Mám sešit svůj, který jsem si nadepsal, popisy, MHD, je to teda druhý díl, první díl jsem někde ztratil, protože já ho prostě nemůžu najít, ale to je jedno. Takže, dneska si povíme něco o autobusu, který se jmenuje SOR, NB12. Takže máme tady teda značka SOR, typ NB12, výrobce SOR, to je jako ta značka, prototypy v roce 2006, vyráběn v letech od roku 2008 až do současnosti, předchůdce SOR BN12, nástupce SOR CN12. Takže teď si něco řekneme o konstrukci. SOR NB12 je model českého městského nízkopodlažního autobusu standardní délky, tedy 12 180 mm, takže 12 metr, který je vyráběn společností SOR Lipchavy. Prototyp vznikl v roce 2006. Sériová výroba byla zahájena o 2 roky později. Autobus má sice nízkopodlažní uličku a dveřní prostory v celé délce, avšak většina sedaček je umístěna na výrazně vyvýšených částech podlahy. Bezbariérově dostupných je pouze několik sklopitelných sedaček v prostoru pro kočárky a invalidní vozíky. Ve střední části vozu. No, prostě v té střední části vozu je to teda několik bezbariérových sedaček. Kloubová verze je vyráběna pod označením SOR NB18, jako 18 metr. 18 metrová verze. Takže teď si řekneme něco o technických údajích. Takže délka 12 180 mm, šířka 2550 mm, výška 2750 mm, ale když tam má ještě ten klobouček, jak se tomu říká, když to má teda to, ten pohon na zemní plyn, neboli CNG, tak to má teda zvýšení na 3285 mm. Pohotovostní hmotnost, pohotovostní hmotnost, to je 9200 kg a obsaditelnost je, že 36 cestující může sedět a 80 jich tam v autobuse může stát. Tak teď tady máme pohojené jednotky, takže nejdřív si něco řekneme. Pohonné jednotky je nadpis a podnadpis jsou motory. Takže první motor, který se jmenuje Iveco Tector, čte se to Iveco Tecor. Ještě vám k tomu řeknu, jak by se to správně mělo říkat. F4AE 3682E Euro 5. Euro 5 je to teda. Výkon 194 kW, myslím. Jo, 194 kW. Druhý motor se jmenuje taky Iveco Tecor. Ale má tam jiný ten typ, nebo jako, no ten typ, a má ne Euro 5, ale Euro 6, Euro 6, a je to teda F4AFE612F, výkon tedy 210 kW. Máme tady třetí motor, to je v CNGčku. Když máme pohon na zemní plyn, tak má motor Iveco Cursor 8 CNG, to je v té verzi CNG, jak jsem říkal, je to teda Euro 6,
má výkon 213 kW a to je tak základní jenom, co bychom měli vědět o motoru a výkonu autobusu SOR NB12. Takže jdeme opět dál. Máme tady tedy převodovky. Takže autobus má teda dohromady 1, 2, 3 převodovky, jo. Takže převodovky. Takže první převodovka se jmenuje ZF Ecomat 6HP 540. To je, moment, já jsem se vzpomenul. Jo, Euro 5. Druh je to teda automatický, není to manuál, je to automatická řazení, počet převodů, nebo, no, aby jsme to řekli spisovně a odborně, počet převodových stupňů 6 plus 1. Převodovka číslo 2 se jmenuje ZF Ecolife 6, moment, ještě jednou. Převodovka 2 se jmenuje ZF Ecolife 6AP 1200B. To je Euro 6. Je to teda druh automatické převodovky, počet převodových stupňů 6 plus 1 a poslední, co tady máme, je převodovka Alson Euro 5 a pardon, potom tady máme teda druh té převodovky Alson Euro 5 je automatická a počet převodových stupňů 6 plus 1. Tady máme teda ještě výrobu a provoz. Tu si hned jdeme přečíst. Takže, výroba a provoz. Takže, jsem tady zpátky. Takže, výroba a provoz. Prototypový exemplář autobusu SOR NB12 vyráběn v roce 2006 až do současnosti, teda do roku 2023, byl k vidění ve většině měst České republiky. Například teda Praha, tam jich je asi 3000 v Praze těchto těch autobusů, v Mostu, v Ústí nad Labem a takovýhle města samozřejmě, jo. Takže takže byl viděn teda ve většině měst České republiky na na předváděcích a zkušebních jízdách. Tento zkušební vůz je ve čtyřdveřové variantě. Ten autobus SOR NB12 byl pak odkoupen firmou ČSAD, takže to je ČSAD, kdo neví, co to je Československá autobusová doprava. Byl odkoupen teda firmou ČSAD Semily, jezdil v rámci Československého MHD, začátkem roku 2010 však byl i s druhým prototypem zapůjčen do provozu MHD v Jablonci nad Nisou, kde dostali evidenční čísla 98 a 99. První dva sériové vozy NB12, značky tedy SOR, byly v roce 2008 zakoupeny slovenskou firmou SAD, SK jako, nebo prostě SAD, SAT, to je označení pro slovenskou autobusovou dopravu Žilina, aukciová společnost. Takže byly zakoupeny slovenskou firmou SAT, SAD, Lipovský Mikuláš, která se od začátku října 2008 provozuje na linkách MHD v Lipovském Mikuláši. Dne 20. února 2009 oznámil dopravní podnik hlavního města Prahy,
že firma SOR, že firma SOR vyrábí výběrové řízení na dodávku nových autobusů pro Prahu a model NB12 bude tvořit novou flotilu standardních autobusů. Jedním z dalších provozovatelů je i dopravce ČSAD Karviná, která zajišťuje městskou autobusovou dopravu v Karviné. V srpnu 2011 bylo v rámci komplexní obnovy vozového parku 5 kusů dodáno pro MHD Chrudim, kterou provozuje takzvaná VTVČ. To je teda zkratka pro Viola Transport Východní Čechy. Zpočátku byla vyráběna pouze čtyřdveřová varianta autobusu NB12 a světová premiéra třídveřové verze proběhla na podzim roku 2012 ve velkotrhu na polských Kielách. Česká premiéra se uskutečnila v listopadu 2012. Na veletrhu CzechBus v Praze od roku 2015 jsou vyráběny naftové verze s motorem Iveco, který plní emise normou Euro 6. Kromě toho má také novou převodovku, která řadí v nižších otáčkách, což je teda pro ten autobus lepší. Plynová verze s označením NBG 12 se dočká realizace na konci roku 2008, kdy byly dodány první tři vozy společnosti. Komec Plus, která provozuje MHD v Táboře, dopravní podnik města Brna, zakoupil v roce 2014 6 těchto autobusů, o rok později si pořídil 32 vozů a v tom roce 2018 si tedy zakoupil 16 vozů, tedy NB12, SOR. Takže to bylo takové krásné, krátké povídání. V dalším povídání si tedy přečteme o autobusu SOR NB18, 18-metrová verze, takže určitě se těšte, nevím, kdy to teda natočím, nebo jakoby namluvím, takže pokud se vám tady to první povídání líbilo, tak mi dejte like, odběr, zvoneček a mějte se hezky a u dalšího povídání zatím ahoj.